Dík. Jo, teď to se zajistíš. Zajistí to. Tak, a drž. Jo, a teď to zase, já si vlastně popojedu proti tomu. A pojď se, kde je ta příď. Já si tu loď otočím. A ta příď si krásně lehne. Nemusíš dělat vůbec nic. No teďka, když tam to lano nemám, tak v podstatě já můžu tady se zvednout